Existuje tajemství, které je skryté na očích. Kód tak mocný, že dokáže odhalit tajemství vesmíru. Vzorec tak starodávný, že se o něm šeptalo v pyramidách. Odrážel se v posvátné geometrii a vryl se do mysli jednoho z největších géniů, kteří kdy chodili po této zemi. Nikola Tesla kdysi řekl, že pokud budete uvažovat v pojmech energie, frekvence a vibrace, odhalíte tajemství vesmíru. Ale on o těchto pojmech jen nemluvil. Žil podle nich každou minutu svého života. Teslovy podivné zvyky se staly legendárními. Než vešel dovnitř, obešel každou budovu 3krát. Říkalo se, že Tesla byl obzvláště pečlivý, pokud jde o hygienu. Při jídle použil až 18 ubrousků a ubytovával se pouze v hotelových pokojích. Jejichž číslo bylo dělitelné 3. Nešlo o jednoduchý rozdíl. Bylo to součástí celoživotního úsilí o rozluštění toho, co považoval za základní kód vesmíru. Zůstaňte se mnou a prozkoumejte dnes skrytý svět kódu 369. Vraťme se v čase do doby, než se Elon Musk proslavil se společností Tesla. Původní Tesla nevyráběla automobily. Vytvářela budoucnost. Nikola Tesla, srbsko-americký vynálezce, elektrotechnik a fyzik, nebyl obyčejný člověk. Už jako dítě viděl věci, které si ostatní nedokázali ani představit. Když zavřel oči, stroje a vynálezy se mu zjevovaly jasně jako den, jako by nebyly výplodem fantazie, ale realitou. Zatímco Edison přinesl světlo do našich domovů, Tesla chtěl propojit celý svět. Bezdrátovou energii, celosvětovou komunikaci, elektřinu zdarma pro všechny. Mluvil o věcech, kterým dnes teprve začínáme rozumět. Největší tajemství Tesly však nespočívalo ve strojích, ale v číslech, konkrétně ve trojkách, číslech 3, 6 a 9. Největší projekt Tesly možná nikdy nebyl dokončen, ale kdyby byl úspěšný, změnil by svět. Aycliffe Tower by nebyla pouhou rozhlasovou stanicí. Byla by klíčem k budoucnosti lidstva. Podle Tesly by tato věž dodávala bezplatnou energii do jakéhokoliv místa na Zemi. Představte si, jaké by to bylo, kdybychom mohli žít před více než 100 lety ve světě, kde nikdo neplatí za elektřinu, kde všechna zařízení fungují bezdrátově. Ale investoři se bojí. Pokud je energie bezplatná, jak na ní vydělají peníze? Projekt byl zastaven. Teslův sen se rozplynul. Mnozí věří, že kdyby Tesla dokázal dokončit Wardenclyffe, žili bychom dnes v úplně jiném světě. Ve světě, kde energie není otázkou nedostatku, ale hojnosti. Za Teslovým podivným chováním se skrývala hlubší pravda. Nebylo náhodou, že vypočítal, že vše kolem něj je dělitelné 3. Není náhodou, že vše dělal 3krát, 6krát nebo 9krát. Tesla věřil, že tato čísla jsou klíčem k fungování vesmíru. Stejně jako hudebník, který přesně ví, které tóny rezonují s jinými, Tesla přesně věděl, která čísla rezonují s frekvencemi vesmíru. Jeho přátelé říkali, že Tesla často stál celé hodiny nehybně a vnímal kolem sebe nějakou neviditelnou energii. Tvrdil, že je schopen cítit vibrující elektromagnetická pole ve vzduchu. Jejich vzorce vždy vedly zpět k číslům 3, 6 a 9. Proč tedy 3 šestky a 9? Proč počítal hodnoty svého okolí jen proto, aby se ujistil, že jsou dělitelné 3? Proč na těchto číslech postavil celé teorie? Protože pro Teslu to nebyla jen čísla, ale portály. Ponořme se do víru. Existuje fascinující systém, zvaný vírová matematika. Je to myšlenka, že energie se pohybuje ve spirálách a smyčkách, nikoli v přímkách. Stačí si vzpomenout na galaxie, hurikány nebo dokonce spirály DNA. V tomto systému dostáváme opakující se vzorec. 1 se stává 2, 2 se stávají 3, 3 se stávají 4, 4 se stávají 5, 5 se stává 6, 6 se stává 7, 7 se stává 8, 8 se stává 9, 9 se stává 10, stávají 4, 4 se stávají 7, 7 se stává 5,
a 5 se stává opět jedničkou. Tento cyklus se opakuje do nekonečna. Zkusme to. 1 zdvojnásobená je 2. 2 zdvojnásobená jsou 4. 4 zdvojnásobená jsou 8. Zdvojnásobená jsou 16. A když sečteme číslice 1 a 6, dostaneme 7. 16 zdvojnásobené dá 30. 2 a 3 plus 2 dá 5. Pak 32 zdvojnásobené dá 64. 6 plus 4 dá 10. A jednotka plus 0 nás vrátí zpět k 1. A hle, kruh je uzavřen. Tento šestiprvkový opakující se cyklus pokračuje do nekonečna, s každým zdvojnásobením. A teď přijde zvrat. Kde jsou 3, 6 a 9? Nejsou v tomto vzoru. Existují mimo něj. Nejsou součástí fyzického kruhu. Tento vzor vedl například Marka Rodina k závěru, že čísla 3, 6 a 9 nejsou jen číslice, ale představují jakýsi tok pole, vyšší dimenzionální formu energie, která řídí fungování fyzického světa. 3 zdvojnásobené dávají 6, 6 zdvojnásobené dává 12 a když sečteme číslice, dostaneme 3. Potom se 3 znovu zdvojnásobí na 6 a 6 nás vrátí zpět k 12, které se opět rozloží na 3 a cyklus pokračuje. Ale je tu také číslo 9. 9 zdvojnásobené dává 18. Pokud sečteme 1 a 9, dostaneme 9. 18 se zdvojnásobí a 3 plus 6 se rovná 9. 36 se zdvojnásobí a stane se 72 a 7 plus 2 opět dá 9. Ať děláme cokoliv, 9 se vždy vrací k 9. To je konstanta, původ, nekonečno. Proto mnoho lidí nazývá 9 symbolem osvícení. Pojďme ještě hlouběji. Ve starověkých kulturách byla 9 vždy posvátným číslem. V severské mytologii existuje 9 světů. V hinduismu má bohyně Durga 9 podob. V čínské kultuře je 9 číslem nebes. I v pyramidách v Gíze jsou 3 velké pyramidy, vyrovnané s Orionovým pásem, a 3 menší pyramidy, stojící poblíž nich. Je to náhoda, nebo se nám předkové snažili něco sdělit? A teď přichází ta nejšílenější část. Fibonacciho posloupnost, kterou najdeme také v okvětních lístcích květin, spirálách galaxií a větvích stromů, sleduje vzorec, který úzce souvisí se zlatým poměrem. Stejný poměr najdeme v pyramidách, řeckých chrámech a lidském těle. Příroda se řídí matematikou. Matematika se řídí frekvencí. A v centru tohoto kosmického tance jsou čísla 3, 6 a 9. I hluboké buňky jsou tvořeny 6 úhly, 6 stranami. Sněhové vločky mají 6násobnou symetrii. DNA je dvojitá šroubovice, tvar vytvořený matematikou Fibonacciho a zlatým poměrem. Vidíte, kam to směřuje? Nejedná se o numerologii, ale o strukturu vesmíru. Tesla řekl, že pokud budete uvažovat v pojmech energie, frekvence a vibrace, odhalíte tajemství vesmíru. Co to vlastně znamená? Všechno, co nás obklopuje, každý předmět, každý zvuk, každá emoce, je energie vibrující na různých frekvencích. Pevné látky jsou jen hustě zabalené. Energie, světlo, myšlenky, láska, zvuk, to vše jsou vibrace. Vesmír nemluví slovy. Zpívá ve frekvencích a frekvence se řídí vzory. Zvukové vlny vibrují na frekvencích. V hudbě tomu říkáme harmonie. Některé zvuky znějí společně krásně, jiné disonantně. Tesla objevil, že to není náhoda. Je to základní zákon vesmíru. Někteří říkají, že Tesla byl schopen slyšet hudbu vesmíru. Frekvence, na kterých vše vibruje. Hudba je postavena na stupnicích založených na matematických poměrech. A co v těchto poměrech najdeme? 3, 6, 9. Pojďme to analyzovat. Frekvence oktáv se zdvojnásobuje. 110 Hz, 220 Hz, 440 Hz a tak dále. Tyto harmonické tóny často spadají na noty, kde digitální kořen bude 36 nebo 9. Dokonce i frekvence solfeggio. Starověké zvuky pro léčení zvukem jsou založeny na číslech jako 396 Hz, 639 Hz a 963 Hz. Opět 3, 6 a 9.
náhoda nebo kód. Existuje fascinující experiment zvaný cymatika, při kterém se na vibrující povrch umístí písek nebo voda. V závislosti na frekvenci zvuku se vytvoří složité vzory. Když jsou tyto frekvence nastaveny na 396, 639 nebo 963 Hz, vzory se stávají složitějšími, symetrickými a živějšími, jako by 6 a 9 nejen existovaly ve vesmíru, ale také jej tvořily. A Tesla to všechno vycítil. Dlouho před moderní vědou Tesla věřil, že vědomí samo o sobě je frekvence, na kterou se lidská mysl může naladit. Základní frekvence vesmíru. To vysvětluje, proč Tesla používal čísla 3, 6 a 9 ve všem. Nebyl pověrčivý, ale vědomě se snažil přizpůsobit těmto frekvencím. Dnes bychom to nazvali meditací. A Tesla meditoval po celý svůj život. Nejen tím, že seděl se zavřenýma očima, ale aktivně. Snažil se žít v harmonii s rytmem vesmíru v každém okamžiku. Někteří říkají, že Tesla tím dosáhl toho, co východní tradice nazývají osvícením, stavem vědomí, kdy je jedinec přímo propojen s vědomím vesmíru. Ale co bylo Teslovým objevem ve skutečnosti? Jaký je skutečný význam kódu 369? Možná toto? Vesmír není chaotické, náhodné místo. Je to hluboce strukturovaný, matematicky dokonalý systém a my lidé nejsme v tomto systému outsidery. Jsme jeho součástí. Čísla 3, 6 a 9 nejsou pouhé matematické kuriozity, ale základní kódy vesmíru. Frekvence, které nám, pokud se na ně naladíme, umožňují přímo se spojit s hlubšími vrstvami existence. Tesla viděl, že budoucnost nespočívá ve vynalézání dalších strojů. Budoucnost spočívá v pochopení našeho místa v širším schématu vesmíru. Tesla nebyl první, kdo tyto vzorce objevil. Jsou to čísla známá a respektovaná již od starověku. Egypťané stavěli pyramidy podle principů zlatého řezu a symetrie. Trojúhelník jako tvar byl pro ně symbolem stability a vzestupu, a to jak fyzického, tak duchovního. Podle starověkých Řeků byl trojúhelník symbolem dokonalosti. Pythagoras, velký matematik a mystik, učil, že čísla obsahují řád a strukturu celého vesmíru. Pokud se rozhlédnete po přírodě, narazíte na stejné tvary, znovu a znovu. Sněhové vločky vždy padají se 6 rozměrnou symetrií. Včely staví své úly ze 6 úhlů. Tento tvar nabízí největší stabilitu a nejlepší využití prostoru. Rotující jádra Slunce jsou uspořádána podle Fibonacciho spirály. Tento poměr se v přírodě opakuje znovu a znovu. Naše páteř se skládá z 33 obratlů. Toto číslo je pilířem těla a má zvláštní význam v několika duchovních tradicích. Ačkoliv některé obratle v dospělosti srůstají, číslo žije dál jako symbol. Náš mozek má 3 hlavní oblasti. Přední mozek, limbický systém a neokortex. V mnoha teoriích představuje 3 úrovně vývoje vědomí. Je to, jako by příroda byla obrovská kniha a každá stránka obsahovala stejné skryté poselství. 3, 6, 9. Ale jak můžeme tuto znalost využít v našem každodenním životě? Tesla nám dal klíček zákonům neviditelného světa. Několik nápadů pro praktické využití. Ranní rituál. Když vstanete, 3krát se zhluboka nadechněte. Přemýšlejte o 3 věcech, za které jste vděční. Stanovte si 3 cíle pro daný den. Meditační cvičení. Nadechněte se na 3, zadržte dech na 6. Při výdechu počítejte do 9. Pak si dejte krátkou 6sekundovou pauzu a začněte znovu. Tento dechový rytmus se používá v několika technikách, včetně somatického pohybu, dechové terapie a dokonce i jógy. Cíl je vždy stejný. Zpomalit, uklidnit nervový systém a vstoupit do přítomného okamžiku. Řešení problémů. Pokud máte problém, napište si 3 možná řešení. Zamyslete se nad každým z nich ze 6 různých úhlů pohledu a pak 9 dní pozorujte, které z nich funguje. Tesla často pracoval ve 3 fázích. Nejprve si to představil, pak to vyvinul a nakonec to otestoval.
Všimněte si, kolikrát se během dne objeví čísla 3, 6 nebo 9. Číslo autobusové zastávky, cena zboží v obchodě, čas na hodinách. Tesla vnímal každý takový moment jako připomínku. Jste součástí něčeho většího, než jste vy sami? Nejedná se o pověru. Jednoduše jde o to žít vědoměji. Nechte se vést rytmem, který Tesla nazýval tlukotem srdce vesmíru. Tesla nepřišel nadarmo. Mnoho technologií, které dnes používáme, je založeno na jeho objevech, ale možná ještě důležitější je intelektuální odkaz, který nám zanechal. Tesla ukázal, že věda a spiritualita si navzájem neodporují. Nejvyšší vědecké objevy často vedou k nejhlubším duchovním poznatkům. Kód 369 není konečnou pravdou, ale výchozím bodem, pozvánkou k tomu, abychom se na vesmír dívali jinak a dívali se jinak i na sebe. Hudba vesmíru v nás rezonuje dodnes. Stejné frekvence, které slyšel Tesla, jsou stejné vzorce, které objevili staří lidé. Otázka zní, jsme schopni je slyšet? Jsme schopni žít v harmonii s tímto vyšším řádem? Tesla věřil, že ano. Věřil, že každý člověk může najít svou vlastní rezonanci s frekvencemi vesmíru. Dnešní neurověda ukazuje, že naše mozky jsou skutečně schopné naladit se na různé frekvence. Když meditujeme, když jsme v hluboké koncentraci, nebo když jsme v kreativním proudu, mění se aktivita našich mozkových vln. Kvantová fyzika nyní dokazuje, že všechny částice jsou navzájem propojeny, bez ohledu na vzdálenost. To, co Tesla intuitivně věděl, lze dnes měřit vědecky. Ve vesmíru neexistuje žádné skutečné oddělení. Vše je propojeno se vším. Ve fyzice existuje jev zvaný toroidní energetické pole. Energie proudí dovnitř a ven spirálovým pohybem, stejně jako v galaxiích, atomech a magnetických polích. Tvar toroidu se vyskytuje v černých dírách. Centrum jabloní, elektromagnetická pole a matematické kořeny. Za nimi lze najít v číslech 3, 6 a 9. Kód 369 není magie ani pověra. Je to prostě nástroj k sebepoznání a vytvoření hlubšího spojení s vesmírem. Když Tesla 3krát obešel budovu, prováděl rituál, způsob, jak zastavit hluk mysli a spojit se s vyšší silou. Když použil 18 ubrousků, soustředil svou pozornost na daný okamžik. Dnes bychom to nazvali meditační praxí. A Tesla nás učí, že i každodenní život může být druhem meditace, pokud ho žijeme vědomě. Tesla se nedíval do minulosti, ale do budoucnosti. Viděl to, co my teprve začínáme vidět, že lidstvo je součástí větší evoluce. Máme příležitost stát se vědomějším, propojenějším a harmoničtějším druhem. Kód 369 je mapou pro tuto evoluci. Není to cíl, ale pomůcka pro orientaci. Výzva k větší zvědavosti a otevřenosti vůči tajemstvím vesmíru. Tesla již před půl stoletím tušil, jak dnes dokazují kvantoví fyzici, že vše je propojeno se vším ostatním, že ve vesmíru neexistuje skutečné oddělení, že jsme součástí této větší jednoty. Od Teslovy smrti uplynulo více než 80 let. Technologie pokročila, naše znalosti se rozšířily, ale základní otázka, na kterou se Tesla snažil najít odpověď, zůstává otevřená. Kdo vlastně jsme? Kód 369 je odpovědí na tuto otázku, uvědoměním si, že nejsme náhodnými shluky atomů v chaotickém vesmíru, ale vědomými částmi úžasného, matematicky dokonalého systému. Bytostmi, které jsou schopny reflektovat existenci, které jsou schopny žít v harmonii s hlubším řádem vesmíru. Nyní je na vás, zda přijmete Teslovu výzvu. Jste zvědaví, co se stane, když budete žít v harmonii s rytmem vesmíru. Kód 369 vás nevyzývá, abyste změnili celý svůj život, ale abyste byli otevření skutečnosti, že existence je mnohem vzrušující a tajemnější, než jste si mysleli. Tesla nás naučil, že každý člověk je rozený vědec a mystik, že každý má schopnost porozumět vesmíru. Musíme jen najít spojení a možná klíč k tomu,
najdeme v číslech 3, 6 a 9. Jak řekl Tesla, budoucnost patří energii a energii získávají ti, kteří rozumějí její frekvenci. A co když tato energie není jen fyzická, ale také mentální? Frekvence je všude kolem nás. Otázka zní: jste připraveni naladit se na tlukot srdce vesmíru? Děkujeme, že jste tady. Pokud vás toto video oslovilo, připojte se k kanálu a zapněte si oznámení, abyste nezmeškali nová videa.